Britská 24. tanková brigáda se měla u El Alameinu probít skrz německou obranu. Podle Wallisova zápisu dostal před útokem každý muž vysokou dávku benzedrinu, 20 mg denně, což je dvojnásobek dávky doporučené pro piloty RAF. 24. brigáda dostala benzedrin, protože Montgomery chtěl, aby se nezastavili. Říkal, že první část bitvy bude přímý útok. Zdrcující, opotřebovací bitva. Potřeboval, aby v této bitvě jeho muži neustávali. Na rozdíl od moderních tabletek neměl benzedrin povlak pro pozvolné uvolňování. Účinek plné dávky udeřil okamžitě. Někteří vojáci v důsledku nabuzenosti a euforie propadali falešnému pocitu moci. V následujících dnech se muži z 24. brigády projevili nadmíru agresivně s fatálními následky. Posádce na obou stranách fronty totiž amfetamin poskytne víc než jen zvýšenou ostražitost. Může potlačit i přirozenou bojovou reakci strach. Strach vychází ze sebezáchovy. Bojíte se, protože nechcete zemřít. Když je tato odezva odebrána a jste lehkovážnější, nedáváte na sebe pozor. Problém silného nabuzení benzedrinem je v tom, že vaše schopnost činit racionální rozhodnutí může zmizet a s ní zmizí i pud sebezáchovy, který se dostavuje jako následek strachu. Sledujte stovky oblíbených seriálů, pořadů a dokumentů online. Je na co se dívat.